Dobrý den, vítejte ve Svinařově, obci, která leží pouhé 2 kilometry od města Smečna. Dům, který uvidíte, vám nabídne 2 pokoje, velkou kuchyň, prostornou koupelnu s oknem a samostatnou toaletu. Když si zrekonstruujete půdní prostor, vzniknou vám další obytné místnosti. Na zahradě se můžete kochat pohledem na rozkvetlé květiny, anebo si sednout a ugrilovat si něco dobrého. Dvougaráž vám ukryje vaše auto a nabídne dostatek místa pro domácí kutilství. Přeji hezký den a uvidíme se ve Svinařově. Moje jméno je Míša Odvárková a pracuji pro společnost Reality Helimont.